28. srpna 1988 v 15 hodin 45 minut se tři cvičné letouny akrobatického týmu Fréče Tricolory zřítily mezi diváky jedné z nejvýznamnějších leteckých přehlídek v Evropě na letecké základně v Ramsteinu. Velitel letecké základny a jeho personál reagují na vzniklou situaci. Vedení rozhlasu bylo přerušeno, protože jeden stroj, který spadl mezi lidi, strhnul plot z osnatého drátu i kabely. Diváci tak neměli skoro žádné informace, ale ani my jsme je neměli. Naše vysílačka mlčela, slyšeli jsme jen komunikaci zasahujících hasičů. Plameny z Nutarelliho rozpadajícího se letounu podpálily stánky i automobily. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.